nejstarší říše světa. Část 42. Musím se přiznat, že až do současné doby, kdy jsem se začal podrobně zabývat historií další staré a dlouhotrvající říše, Indií, jsem o její historii věděl jen velmi málo. Samozřejmě jsem četl některé staroindické védy. Samozřejmě se o nich zmíním. Znal jsem novodobou historii této veliké a země, která by měla být za zanedlouho vůbec nejdlidatnější zemí světa a vystřídat na této pozici Čínu. Znal jsem a věděl historii obsazení a drancování Indie Velkou Británií i její boj za nezávislost a suverenitu. Ale o počátcích této země, o jejich prvních státech a společenstvích jsem toho příliš nevěděl. A možná i právě proto se domnívám, že takových lidí, jako jsem byl já, je více. A proto by mohlo být líčení historie této starobilé kultury zajímavé i pro posluchače. A tak se spolu ponosme do dávných a dávných věků, do doby, kdy se začala odvíjet historie Indie. Dějiny Indie začínají na severozápadě indického su subkontinentu v poříčí ohromné řeky Indu. A proč hovořím o su subkontinentu, když Indie leží v Asii? Je to prosté. Indický subkontinent je obrovský a rozkládá se na jihu azijského kontinentu. A subkontinent proto, že se rozkládá na indické zemské desce a zasahuje až do Indického oceánu. Na severu se pak stýká s euroazijskou zemskou deskou. Celá tato ohromná oblast se nazývá subkontinentem proto, že místní geografie a geologie je zcela odlišná od zbytku ostatního azijského kontinentu. To vše podtrhuje i klima. Z toho důvodu, jak jinakosti se toto území nazývá subkontinentem. První známá civilizace se nazývá harabskou kulturou. Ta se rozvíjela přibližně mezi lety 3200 až 1700 let před naším letopočtem. A tak se na ní podívíme zblízka. Harabská kultura se ale také občas nazývá kulturou poříčí Indo, Indů nebo též protoindickou kulturou, ale má několik dalších názvů. Tato kultura zabírala velkou část dnešního Pákistánu, především provincie Sindh, Pandžáb a Balúčistán, a tež se nacházela v severozápadní dnešní Indii, hlavně v provincii Gujarat, Harján, Pandžáb a Rajastán. Ovšem některé archeologické nálezy arabské kultury Byly nalezeny i v dalších oblastech Indie. Počátky této kultury sahají do druhé poloviny čtvrtého tisíciletí před naším letopočtem, ale jednotlivé časové úseky této kultury se liší. Vzhledem k tomu, že se z této kultury nedochovaly žádné zmínky v dosud nalezených historických materiálech, vědci vycházejí především z archeologických nálezů. Takže veškeré teorie o harapské kultuře jsou pouze spekulacemi. A právě z archeologických nálezů věci vědí, že harapané znali odlevání bronzu i mědi a živili se převážně zemědělstvím. Lze ale říci, že to byla první městská kultura. Neboť se do dnešních dnů zachovalo mnoho pozůstatků městské zástavby, ale i poměrně dost nálezů menších uměleckých i užitkových předmětů. Velmi častými nálezy jsou pak jakási malá pečetíka se znaky připomínajícími písmo. Pokud to je písmo, tak dosud však nebylo rozluštěno. A je zřejmé, že harapané obchodovali i s mezopotámií. To vědci vědí podle nálezů a je v podstatě dokázané, že obchod probíhal i námořní cestou. Neboť byly nalezeny z této doby pozůstatky poměrně velkých dolů, doků na výstavu lodí v Lótalu. Zatímco u jiných prehistorických kultur se našly i první náznaky a později i písma, většinou na kamených nebo hliněných a vypalovaných destičkách, u této indické pravěké kultury se nic podobného nenašlo. První rozluštěné a bezpečně datované písemné památky jsou nápisy krále Ašóky ze třetího století před naším letopočtem. Prvním, kdo objevil zbytky této kultury, byl dezertér z vojska velké britské východoindické společnosti Charles Mason, který koncem 20. let 19. století procestoval křížem krážem rozsáhlé oblasti dnešního Pakistánu, Afghánistánu a Indie. Napsal o svém putování obsáhlou knihu, ve které se zmiňuje, že našel uměle navršený pahorek, který těsně přiléhá k vesnici Harapa v Panžábu. Tehdy se tomu nepřikládal zvláštní význam, vždyť kniha vyšla v roce 1842. Skutečný význam byl objeven až později. V roce 1831 se v této oblasti 1931 se v této oblasti pohyboval další britský dobrodruh Alexander Barnes, který rozpoznal pravěké sídlo Amry, a pokládal jej za jedno z nejdůležitějších center starověké kultury Indu. Ale ani on nedělal v oblasti žádné podobné výzkumy. Amri, jak bylo později archeologicky potvrzeno, bylo jedno z prvních raných center arabské kultury. Největší rozkvet tohoto starověkého města spadá přibližně do let. 3600 až 3300 před naším letopočtem. V době svého rozkvětu však bylo pod kulturním vlivem Balúčistánu. V současné době je starobylé město Amri archeologickou lokalitou, kde neustále pokračují výzkumy. Nachází se v dnešní pakistánské provincii Sindh a leží na levém břehu řeky Indus něco přes 100 kilometrů jižně od mohenjo což je další jedno z hlavních center starověké Indie. Zde se nalezly vykopávky z období let 3000 až 1500 let před naším letopočtem, ale není jediným nalezištěm. Podobných nalezišť z tohoto období jich bylo nalezeno kolem stovky. A Amri bylo proskoumáváno od roku 1853, kdy místo navštívil vedoucí archeologické indické společnosti, samozřejmě to byl angličan Alexander Cunningham který zde začal systematické vykopávky. V roce 1886 nalezl malé čtvercové pečetidlo, jež bylo opatřeno reliéfem se značkami připomínajícími neznámé písmo. Do roku 1912 pak byla nalezena podobná pečetidla ještě dvě velice podobná. V roce 1921 se zde pak rozběhl velmi významný archeologický výzkum za účastí renomovaných archeologů. A právě tento velký tým nalezl ve 20. letech zbytky rozsáhlého starověkého města, které dostalo jméno podle názvu zdejšího pahorku s názvem. Ten pahorek se jmenoval Mohanjo Daro, což znamenalo návrší mrtvých. A podle tohoto názvu pak dostalo starověké město již zmiňovaný název Mohenjo Daro. Na onom návrší byly nalezeny pozůstatky velmi starých koster. Četné archeologické nálezy pak v Harapě, jak v Harapě, tak v Mohenžáro, které byly od sebe vzdáleny na 500 kilometrů, dávaly tušit, že se jedná o objev pradávné, vyspělé a velmi rozsáhné civilizace. A bylo tomu tak. Horší to měly věci s vymezením úseku života této civilizace. Ona totiž, jako tom svědčí nálezy, vznikala, skvétala a upadala aby se celý cyklus znovu opakoval. Kromě radiokarbonové metody datování je jedním z klíčových faktorů až nález pečetítka harabské kultury až v sumerských archeologických vrstvách, které jsou, díky sumerským nápisům, absolutně přesně datovány. Ze všech těchto indicí, ale také dokladu vyplývá, že vrcholná doba haparské, harabské, protoindické kultury začala někdy v polovině třetího tisíciletí a skončila koncem první poloviny druhého tisíciletí před naším letopočtem. Dodnes také není jasno o původu tvůrců harabské kultury a o původu harapanů existují dokonce tři vědecké teorie. Podle té první, ta je zdaleka nejznámější a nejrozšířenější hypotézou, byli tvůrci této protoindické civilizace drávidové, kteří byli příchodem indoevropských kmenů vytlačeni na jich indického ostrova, který ostatně obývají dodnes. Ono to ale není zcela jasné ani u drávidů. Tímto názvem je pojmenován celý soubor etnik odvozující svůj společný původ. Ale jaký? Tak to dnes není také jasné. Jejich jazykem byl zřejmě některý z drávických jazyků. A teď se dostávám k veliké hádance. U drávidů se tvrdí, že jejich předci byli právě harapané. Ale jak to? Vždyť drávidové měli být původci harapanu. Inu, vědci o původu této nejstarší indické civilizace tápou. A tak se nakonec zvídaví lidé, jako například já, dostanou do této pasti. No nic, jdeme dál. Takže o původu harapanu nic nevíme. Podle druhé teorie jejím zastáncem je například indický profesor a archeolog, archeolog S.R. Rao, byli první harapané příslušníci indoevropského lidu, který buďto pobýval na indickém subkontinentu sub již od pravěku, který se zde toto etnikum vytvořilo, a nebo harapský lid přešel mnohem, předešel mnohem pozdější příchod indoiránců, kteří dorazili na území harabské civilizace až někdy ve druhém tisíciletí před naším letopočtem. A pak je tady zcela revoluční třetí teorie. Ta tvrdí, že tvůrci harapské civilizace nemají nic společného s některým ze současných etnik, že totiž tyto prapůvodní obyvatelé Indie měli časem zcela normálně vymřít. Tak a teď si můžeme vybrat. Za sebe osobně bych řekl, že ať už byli harapané čím chtěli, zanechali po sobě stopy velmi vyspělé civilizace. Možná, že byly, ale to neříkají věci, pouze si tady spekulují, následníky předchůdců lidí z takzvané soánské kultury. Jejich zbytky archeologové také nalézají. A ty nálezy jsou právě z míst, kde se v horních vrstvách nacházejí nálezy harapanů. Kultura Soán byla kulturou nejstaršího paleolitu, která se podle nálezů nacházela v údolí řeky Soán, po níž získala své pojmenování. Toto údolí se nachází v pohoří Siválik na jihu Himaláje v Pákistánu. Příslušníci této kultury již byli lidé v příjmení, tedy Homo erectus. V této oblasti se našly celé stovky kamenných pěstních klínů, řezacích a sekacích kamenných nástrojů a našlo se zde též velké množství až 14 milionů let starých kosterních pozůstatků gazel, nosorožců a další zvířat. Ovšem zatím se zde nenalezl žádný kosterní pozůstatek těchto lidí. To, že kamennými nástroji ale zvířata lovili, mají archeologové potvrzeno tím, že na mnohých kosterních pozůstacích zvířat jsou evidentní stopy po zásahu například pěstních klínů a dalších kamenných nástrojů. A právě z těchto poznatků pak vycházejí vědci, podporující onu třetí teorii o vzniku harapanů, tedy že se tam vyvinuli z homo erectus. A máme zde další fakta. Z mnohem pozdější doby byly v oblasti Balúčistánu a Sindhu nalezeny pozůstatky kultury, která zde vzkvétala již ve čtvrtém tisíciletí před naším letopočtem. Pravděpodobně se jednalo o východní výběžek irácko iránské vesnické kultury a je velmi zajímavé, že se nálezy této kultury nalezly právě pod základy harabského města Amrý. Vždycky ty nejstarší vrstvy jsou dole a čím je to mladší vrstva, tak archeologové je nacházejí nahoře více. Takže tato tato kultura je pod základy harabského města Amrý. Většina ovšem soudí, že se harapané z této kultury nevyvinuli. Ptám se, a jak to, že pod základy města Amrý jsou právě ználezy této kultury? Proč si harapané postavili jedno ze svých největších prehistorických měst právě na zbytcích předešlé kultury? Byla to všechno jenom náhoda? Nebo o této kultuře věděli a navázali na ní? Je zde až příliš nevysvětleného, co se případu původu týče této základní a nejstarší část čistě indické prakultury. Někdo se také může zeptat, jak je možné, že jednu z nejstarších indických kultur nacházíme převážně na území Pákistánu. No, je to logické. Musíme si uvědomit, že Pákistán vznikl uměle, původně byl celý tento stát také Indií. Proto jsou dnes nálezy nacházeny již na území jiného státu. Arabská kultura zabírala ohromné území. V době svého největšího rozmachu, a to je potvrzeno archeologickými nálezy, zabírala území o délce přes 1600 km a šířce přes 1100 km. Přičemž osu jejich území tvořila řeka Indus. O tom, že to byla velmi vyspělá kultura, která jistě Čile obchodovala se sousedy, svědčí i archeologické nálezy prokazatelně harabské kultury v Afganistánu, Turkmenistánu či Iránu. Harabských měst bylo objeveno více než 100, a to o různé velikosti. Já se věnoval jen těm největším samozřejmě. A nyní se podíváme společně na to, jak si tito dávní lidé stavěli svá města. Je to taky velmi zajímavý. Ve všech ale opravdu ve všech nalezených arabských městech byla používaná jedna jediná urbanistická struktura. Je zajímavé, že se tento jev objevoval, tedy ta stejná urbanistická kultura, téměř ve všech městech arabské kultury, ať byly od sebe vzdáleny třeba tisíc kilometrů. Ulice, měst byly vždy pravouhlé. A na západní straně se vždy nacházela opevněná citadela. Ke stavbě měst se používaly i stejné cihly. Byly, vypá, byly pálené o nejčastějších rozměrech 28x14x7 cm. A to je také velmi zajímavý jev, svědčící o tom, že lidé harabské kultury, ač mnohdy od sebe velmi vzdálení, byli vzájemně ve styku čímž se vzájemně ovlivňovali a proto ona naprosto stejná městská urbanistika. A další zajímavost. Obytné doby i prostého obyvatelstva byly obvykle dvou i více patrové a měly čtvercový půdorys zabývají, zabírající plochu kolem 90 m čtvereční. Uprostřed domů bylo nádvoří na přípravu jídel, ale většinou na druhé straně nádvoří proti té venkovní kuchyni byla ustájena domácí drobná zvířata. A teď se dostávám k tomu nejzajímavějšímu. I domy prostých lidí byly většinou vybaveny koupelnami a splachovacími záchody, skladem potravin a někdy byla na nádvoří vykopána i vlastní studna. Z dnešního pohledu to byl starověký komfort, který si mohlo dopřát i prosté obyvatelstvo. Jo, a abych nezapomněl, z domů ze všech domů i těch obyčejných lidí vedl odpadní systém ústící do kanalizačních kanálů vedoucích podél jednotlivých ulic, ale ty kanály byly pod úrovní té ulice, byly zkrátka zachryté kamennými deskami aby tam nebylo tolik smradu. A nyní se podívejme na to, jaký to vlastně byli lidé, kteří již v době bronzové používali pomalu dnešní moderní systém bydlení. Stejně jako vlastní původ harabské kultury je nejisté i etnické složení obyvatelstva této protoindické civilizace. Vědci a badatelé zpočátku hovořili o několika rasových typech, ale na základě nových poznatků se většina badatelů a vědců přiklání k názoru, že harapané z většiny proukazují europoidní rysy. Z dob prvotního indického osídlení bylo nalezeno několik pohřebišť s kosterními pozůstatky harapanů, přičemž k největším patří harapské pohřebiště, kde bylo nalezeno přes 60 koster. A právě z nich antropologé odvodili, že obyvatelé Harapy se dožívali poměrně nízkého věku v průměru okolo 30 let. A jejich průměrná výška se pohybovala od 165 do 175 cm. Vyšší kostru než 175 cm archeologové nenašli. Nejdůležitějším zdrojem obživy harapanů bylo zemědělství. Pěstovali zejména pšenici a ječmen, ale podle nálezu rýžových slupek z archeologického naleziště v Lótalu je možné, že v některých oblastech již byla ve velkém pěstována i rýže. Další, a to je velmi zajímavé, hojně pěstovanou plodinou byla bavlna, která tvořila hlavní vývozní artikl této kultury. Bylo také zjištěno, že úroda z vesnic byla dovážena do měst, kde byla ukládána do k tomu vystavených sípek, ze kterých se poté například obilí muselo přímo ve městě zpracovat na mouku. Je zajímavé, že se dosud nepodařilo archeologům najít důkaz, že harapané používali kovový pluh. Nebyl nalezen ani jediný. Bylo však nalezeno několik zbytků dřevěných rádel. Takže je na nejvýše pravděpodobné, že harapané kovové pluhy vůbec neznali. Za to byly nalezeny zbytky zavlažovacího systému. Ten byl archeologi nalezen při vykopávkách v městě Rgvédu. Tam ostatně byly nalezeny i kosterní zbytky ovcí, kos, drůbeže, ale i prasata skotu, z, z čehož jasně vyplývá, že už tehdy byl chov domácího zvířectva poměrně rozšířen. Znali též umění harapané lítí mědí a bronzu. Mimo uměleckých předmětů byly z těchto materiálů nalezeny ruční nástroje a užitkové předměty, jako sekery, nože, ale i zrcadla a různé druhy zbraní. Těch bylo nalezeno veliké množství. Těch zbraní, z čehož historikové usuzují, že v této době byly války a boje téměř na denním pořádku. Pravdou ale také je, že všechny tyto nástroje, včetně zbraní, vyznačují strohé, až neumělé opracování a často velmi nízkou technickou vyspělost. Například sekery vůbec nemají otvor na topůrko, takže se k němu museli přivazovat. Archeologické nálezy dokazují, že se bronzových nástrojů užívalo mnohem více než měděných, jelikož měď byla drahý dovozový artikl, který se dovážel z dnešního radža stánu nebo Afganistán. Současně s těmito kovovými nástroji se ale v harabské kultuře stále ještě často používalo velké množství kamenných nástrojů. Jak dokazují nálezy, typickým nástrojem této kultury byla kamenná čepel s rozvnoměrnými hranami, velmi ostrá, vyrobená z pazourku. Z harabské doby se zachovalo poměrně mnoho uměleckých nálezů, ale téměř všechny jsou menších rozměrů. Nejčastější nálezy byly ona zmiňovaná pečetítka a kromě nich i množství hliněných nádob a dalších hrnčířských výrobků. Některé z nich, například misky nebo i něco jako talíře, byly ozdobeny ornamenty. Bylo tež nalezeno i velké množství hliněných figurek. Byly všechny jen hrubě opracované a pravděpodobně byly vyráběni vyráběny hromadně, jakoby sériovou výrobou. Bylo nalezeno i několik hliněných plastik, ale těch bylo ku podivu velice málo. Dochovaly se i hrubě opracované terakotové sošky. Většinou představují buvoly, voly, ale i nahé ženy. K nejznámějším nálezům patří mohen džodarská Bista muže, který bývá označen jako velekněz. Ovšem, není prokázáno, že by tím veleknězem skutečně byl. Z dob harapanů se také dochovalo množství nápisů. Ovšem, jsme zase u toho problému. Zda jde o písmo, nebylo zatím prokázáno, i když to určité znaky nese. Nejvíce znaků podobných písmů se nacházelo a nachází na mnohých malých pečetidlech. Nejčastěji o rozměrech 4x4 nebo 5x5 cm. Přes dlouholeté úsilí vědců a badatelů interpretovat tyto znaky jako písmo, zůstávají znaky zatím nerozluštěné. Co ale bylo jednoznačně z archeologických nálezů prokázáno, že nejméně stovky znaků se velmi často opakují. A jsou tudíž považovány za základní znaky, a pak byly nalezeny i znaky odvozené. Vědci tvrdí, že se jedná o variantu těch základních znaků. Pokud tyto znaky skutečně byly písmem, pak by se muselo jednat o písmo tzv. logoslavického lo, charakteru. To znamená, že jeden znak znázorňuje celé slovo. Směr zápisu je vždycky zprava doleva. Vědcům, snažících se rozluštit tyto značky, však stěžuje i fakt, že dosud není vyjasněn ani původ, ale ani jazyk harapanu. Do dnešní doby bylo o této otázce, tedy o jazyku a eventuálním písmu harapanu, publikováno již přes 50 vědeckých publikací, ale zatím bez úspěchu. Jediným faktem, na kterém se všichni věci dohodli, je, že pokud oni znaky představují písmo, muselo zachovat s nám v dnešní době naprosto neznámý jazyk. Podle vykopávek bylo dokázáno, že harapané měli čilé obchodní styky s různými zeměmi. K těm nejvýznamnějším patřila Mezopotámie, což dokazují vykopávky z mezopotámských měst Uru, Kiši a Tel Asmaru, kde byla nalezena malá pečetítka, používaná k označování jednotlivých obchodních zásilek. Ale o obchodu s touto indickou kulturou vypovídají i mnohé akatské a sumerské texty. Zboží se tam dováželo nejen po zemi, ale i po moři. Karavaní cesta pravděpodobně vedla přes východní Irán, přičemž je doloženo archeologicky, že významným překladištěm bylo město Tepe Jahja. Hlavním hrabským přístavištěm bylo patrně město Lothal. Bylo to poměrně malé město o rozměrech pouhých 300 x 600 metrů a systematické vykopávky zde začaly až v roce 1956. A ty prokázaly, že zdejší přístaviště vybavené i doky na stavbu lodí bylo spojeno s mořem uměle vyhloubeným kanálem. Vykopávky zde také potvrdily, že hlavním vývozním artiklem byla bavlna, polodrahokami a slonovina. Naopak z Mezopotámie proudili do oblasti především Drahékovi. U každé prehistorické kultury bylo velmi důležitým prvkem náboženstvím. O tom, jaké náboženské rituály provozovali harapané, se neví vůbec nic. Ovšem existuje několik archeologických nálezů, které alespoň nastínují. Jakým náboženským životem hrabská kultura žila. Takovým nálezem může být vodní nádrž o hloubce přes 2 metry a délkách 13 metrů na jedné straně a 8 metrů na straně druhé, která tvoří jádro Mohenjo-darské citadely. Podle části vědecké komunity by se mohlo jednat o rituální lázeň sloužící k rituální očistě. Podle historika Mortimenta Mortimera Bílera je tato nádrž jakýsi prototyp rituálních nádržek středověké, ale i moderní Indie. Ovšem, také podotýká, že přes velké množství nálezů studní a nádrží v této kultuře nelze s jistotou tvrdit, že se tyto nádrže a voda ze studní používaly skutečně k rituálním účelům anebo pouze k normálnímu obecnému životu. Z množství svož, sošek a plastik nalezených při vykopávkách se nalezla jedna, která si zaslouží větší pozornost. Neboť by mohla mít souvislost i s dnešním náboženským životem v Indii. Jedná se o pečetítko, na němž je vyobrazena sedící postava se skříženými nohama. Má kolem sebe zvířata a na hlavě něco, co připomíná rohy. John Marshall vyjádřil názor, že tato postava znázorňuje možná prvotního šivu, tedy boha, který je v Indii uznáván dodnes. Je podle něho možné, že se jedná o součást aspektu pána všeho tvorstva pašapu, pašapatýho, pašupatýho. Podle véd, védy jsou rozsáhlým souborem náboženských textů a ještě o nich bude řeč, tak podle těchto véd je pašupaty ochráncem stát a dalších zvířat. Jenomže o názoru, že by se mohlo jednat o jakéhosi prvotního šivu, se vedou spory, protože symbol šivy je zpříjmený falus, ale tato postava jej nemá. Má v rozkoklu pouze malinký drobný výstupek. Další významný historik, zabývající se starověkou Indii, se domnívá, že tato postava nejenže není prvotní šiva, tedy základ šintoistického náboženství, nýbrž, že má původ ještě ve starší Indii, totiž kultuře starověkého Elamu. O Elamu jsme si tady před časem také říkali, jedna z vůbec nejstarších říší světa. Ono s tím arabským náboženstvím je to naprosto nejasné, neboť neexistují žádné písemné nebo jiné doklady, ale řada badatelů se zabývá otázkou, zase náboženství praktikované v pro proto indické kultuře vůbec nějakým způsobem promítlo do brahmanismu a později do hinduismu. Asi nejblíže pravě jsou ti badatelé, kteří tvrdí, že harapané uctívali přírodní síly a různé předměty. Kolem roku 1900 při naším letopočtem začala harapská kultura pozvolna upadat. Trvalo to ale velmi dlouho, zhruba dalších 600 let. Toto období se nazývá pozdní harapská fáze či období pohřební kultury H. Název je odvozen z pohřebního naleziště v Harapě, kde se našly pohřební barevně zdobené urny. Do doby zhruba 1900 let před naším letopočtem se totiž mrtví pohřbívali pouze do země v jakýchsi rakvích. Teprve v této době, tedy kolem roku 1900 let před naším letopočtem, se rozvinulo spalování mrtvých a jejich popel byl vkládán do urn. Příčiny postupného úpadku této kultury známe nejsou. Je známo, že v této době začaly pronikat do Indie indoevropské kmeny, které postupně pobíjeli a podrobovali si zdejší obyvatelé, kteří byli ti, což nebyli pobyti nebo smíšeni, a ti ostatní byli zatlačeni na jejich subkontinentu. To je jedna hypotéza. Podle Jiné byl úpadek harabské kultury zavinen přírodními katastrofami, čemuž by nasvědčovaly archeologické nálezy, které prokázaly velmi četné a rozsáhlé tedy ničivé povodně. Tyto přírodní katastrofy mohly zdecimovat obyvatelstvo, ale nikoli způsobit zánik celé kultury. Naprostý zánik harabské kultury byl zřejmě náhlý a násilný. Byly totiž objeveny pozůstatky harapanů, nesoucí nepochybné známky násilného usmrcení. Velké množství těchto kosterních pozůstatků, zabitých lidí v podstatě, bylo nalezeno v obou hlavních městech této kultury, tedy jak v samotné harapě, tak i v Mohenjo-daru. A toto nasvědčuje brutálnímu vpádu jiného etnika, možná již samotných Indoevropanů a zasazení posledního zdrcujícího úderu a masakru veškerého živého obyvatelstva. Faktem tak zůstává, že od 12. století před naším letopoštem již nebyly nalezeny žádné doklady a o existenci této kultury. Žádný archeologický nález se nekonal. Po zániku hrabské kultury, a my již víme, že se nacházela na ohromném území, nastalo podle historiků Finý tzv. období Véd. Jako védské období se označuje éra v dějinách Indie, přesněji severního až severozápadního území indického subkontinentu, ve které vznikaly Védy, což jsou nejstarší posvátné texty hinduismu. Toto období započalo přibližně v polovině druhého tisíciletí před naším letopočtem a trvalo zhruba tisíc let. Pokrývá tudíž dobu bronzovou a ranou dobu železnou. Samotné slovo véda je odvozená ze sanskrtského kořenu vid a znamená vědění, poznání pravdy, ale nebo také posvátná tradice či obětní uctívání. Védy se začaly objevovat v království kuru, což je název indoárojského Kmene a zároveň název jeho království které se nacházelo v oblasti severozápadní Indie na území současného indického svazového státu Ariány. A právě zde se započalo s rozšiřováním psaných textů véd. Vedy vznikaly dlouho, přibližně od roku 1500 do roku 500 před naším letopočtem, tedy v onom tisíciletém období Indie, Nazvaném právě podle těchto textů védským obdobím. Podle prvních vét vzniklo kolem roku 1500 před naším letopočtem i védské náboženství indoárců a svého vrcholu dosáhlo v první polovině prvního tisíciletí před naším letopočtem. Ale později se toto náboženství přetransformovalo v hinduismus. V době védského náboženství bylo pojmenováno mnoho jeho bohů, řekněme si alespoň ta nejdůležitější jména. Král bohů a hromohládce se jmenoval Indra. Bůh ohně byl Agni. A nyní se dostávám k velice zajímavému véckému bohu. Jmenoval se totiž Soma. A byl to bůh stejnojmeného opojného nápoje, vyráběného ze stejnojmené rostliny. Šťáva z této rostliny se nechávala skvacit, pak se míchala s mlékem a byla velmi alkoholická. Vědci se snažili identifikovat rostlinu, kterou védy označili za soma, ale tato identifikace je dodnes předmětem sporů mezi vědci. Zjistilo se totiž, že v této rostlině, ale poté i v nápoji, bylo kromě alkoholu i znatelné účinky, byly i znatelné účinky, které dnes známe z používání konopí, tedy marihuany. Padalo mezi věci mnoho jmen různých rostlin, ale mezi indickým lidem je nejrozšířenější hypotézou názor amatérského etnobotanika Roberta Gordona Vassona, publikované v roce 1967, ve které uvádí, že rostinu Soma stotožňuje s muchomurkou červenou, jejíž účinnou látkou je halucinogenní muskimol. Užívání sómu chápal jako pozůstatek starobílého houbového kultu, Praktikovaného sibiřskými šamany, které měly znát i indoáriové. V rámci objektivity ale musím uvést, že většina odborníků s názorem Vejs Vasona naprosto nesouhlasí a odmítá jej. Především proto, že v nápoji Soma bylo velké procento alkoholu, což ta muchomurka neobsahuje. Takže, co to bylo za rostlinu kvůli níž? A velmi hojně užívanému omamnému nápoji stejného jména si Indoáriové vytvořili vlastního boha, tedy boha Sómu, právě kvůli tomu alkoholu. Takže o tom, o té rostlině se nic neví. To je zajímavé, že oni si vytvořili boha kvůli chlastu. Ostatní bohoje již nebyly po naše účely tak důležití. Vét je mnoho, ale mezi nejzákladnější patří pouze čtyři. Jsou to Rgvéda. Samavéda, Jadžurvéda a Adharvéda. Z těchto čtyř základních véd, které se zpočátku předávaly pouze ústně, až mnohem později byly zaznamenány písemně, se postupem času vytvořily další podružné védy, které později hodně využívaly bráhmanské školy. Historiky jsou texty těchto základních véd považovány za poměrně hodnověrný zdroj vedle archeologických nálezů představují totiž hlavní zdroj pro porozumění tohoto období. Vědecká společnost byla ryze patriarchální a navíc patrilineární, což znamenalo, že veškerou rozhodovací moc, moc měli pouze muži, ženy byly upozaděny a platilo zde právo prvorozeného syna na nástupnictví. Centrum vědecké kultury se nacházelo v Panžábu a mělo spíše kmenovou strukturu. Kolem let 1200 až 1000 před naším letopočtem se védská kultura rozšířila na východ k úrodné západní části řeky Gangy. Lidé této védské kultury si brzy osvojili výrobu železných nástrojů, které umožnili těžbu dřeva a přijali usazený způsob života spojení s rozvojem zemědělství. Druhá polovina védského období byla charakterizována vznikem měst, královskou stru společenskou strukturou vznikla komplexní sociální diferenciace a začaly vznikat sociální třídy, které se později změnily na kasty, které se hlavně na venkově zachovávají dodnes. Zároveň vznikl i zárodek brahmanského obětního rituálu zvaného šrauta, ale podle mínění některých indologů se souběžně s tím vyvinula i nebrahmánská duchovní tradice zvaná šramána. Vědcká tradice a brahmanská ortodoxie pak později dali vzniknout hinduismu. Zatímco tam, kde se kladl větší důraz než na rituál, na vnitřní stavy člověka a jeho osvobození, vedl k pozdějšímu vzniku buddhismu. Archeologové popisují védské období pojmy jako kultura grandhárských robů nebo kultura černě a červeně malované keramiky nebo kultura šedě malované keramiky. V pozdním věku védské kultury, bylo to kolem roku 1000 při naším letopočtem, se indický subkontinent proměnil v řadu menších států. Byly to takzvané Mahajana pady. Po několika deseti se jejich počet ustálil na postu 16. Nemá smyslu je všechny tady vyjmenovávat, protože by nám jména stejně nic neřekla, jen podotknu, že těchto 16 států se rozprostíralo napříč indogaňskou knížinou od dnešní, od území dnešního Afganistánu po Bengálsko a Mahárá Po nejdelším časovém úzobí jedné kultury, a bylo to námi i známa harabská kultura, bylo období těchto států druhým nejdelším údobím a zároveň druhým největším obdobím urbanizace země. Byla to kultura klanových společenství, kdy se vlády ujal jeden rodinný klan a vládu si navzájem předával. Jejich vládci se buďto volili opět ze členů rozvětvených klanů, a nebo a to se postupně čas, postupem času stalo zvykem, postavení vládce se dědilo. Tehdejší vzdělenci mluvili sanskrtem, většinové obyvatelstvo pak prákrtem. Sanskrt patří mezi vůbec nejstarší jazyky, a prákr byl také velice starý jazyk, kterým ovšem hovořili indoárejci. A tudíž se nyní podíváme na ty Mahá-Džanapady. Samotný termín Mahá-Džanapada je složenou, složeninou sankrtských slov Mahá, což znamená velký, a Janapada, což by se dalo přeložit jako země, tedy velká země. Právě v době těchto státních útvarů žil Buddha, vlastním jménem Siddharta Gautama, který se měl narodit v roce 563 nebo 564 a zemřel podle legendy 13. října 483 nebo o rok později. O datech se stále vedou diskuze. Buddha znamenalo osvícený, osvícený a byl zakladatelem náboženství buddhismu. Přibližně po 500 letech se ze 16 států vyprofilovaly pouze čtyři větší země byly to Varsa, Avanti, Košala a Magada. A ještě jeden dotek. V době života Budhy žil v Indii další učenec a prorok jménem Mahavíra. K Budhovi se ještě vrátím. Samozřejmě. Ten Mahavíra propagoval přibližně stejné učení jako Budha, ale s několika odlič, odlišnostmi a jeho učení dalo vzniknout náboženský náboženství zváme jako džinismus tento název, dodnes toto náboženství vyznává v Indii asi 5 milionů lidí, vznikl z přezdívky mahávíry ta přezdívka zněla, zněla Jainá. Proto tedy džinismus. Zatímco však džinismus je záležitostí pouze Indie, a to ještě velmi úzké skupiny lidí, musíme si uvědomit, že současné Indie má, v době má Indie víc než miliardu a 150 milionů lidí, tak buddhismus byl později rozšířen do mnoha azijských států, kde je dodnes hlavním náboženstvím. Velká část severozápadního území indického subkontinentu, kde se tam nachází část východního Afganistánu a Pákistánu, si neužívala nezávislost dlouho. V době vlády perského krále Dareja I., bylo to kolem roku 520 naším letopočtem, poděhly tyto indické malé státy nájezdu Peršanů, a ocitli se pod nadvládou a Chajmenovské říše, kde Indie zůstala po následující dvě staletí. Jestliže si, jestli, si během této poroby a naprosté nadvlády Peršanů Indové mysleli, že by se mohli Peršanů zbavit, a také proti ním neustále bojovali v mnoha povstání, která však byla vždycky brutálně potlačena, tak se hrubě mílili. To, když v roce 334 před naším letopočtem dobil Perskou říši a celou Malou Asii, největší vojevu celických dějin Alexandr Makedonský Veliký. Samozřejmě se nezastavil před branami Indie, kde sice vládli králové i za Peršanů, ale pouze v, rozi, v roli vazalů. Jedním z takových králů, který byl velmi, ale velmi soběstačný, byl i král Poros. Jehož království leželo v oblasti dnešního Panžávu. Když Alexandr dosáhl se svým obrovským, ale lze říci, že v té době neporazitelným vojskem severovýchodních hranic Indie, postavil se mu do cesty právě král Poros se svým vojskem. Utkali se ve veliké bitvě u Hydaspés. Když jsem o této bitvě hovořil v souvislosti s obrovskou říší Alexandra Velikého, ale pro osvědčení paměti tuto bitvu vylíčím znovu, protože už je to hodně dlouho, co jsem o ní hovořil. Musíme si uvědomit, že to, toto už je 42. 42. týden, kdy trvá tento cyklus. V květnu roku 326 před naším letopoštem se střetla u řeky Hydaspés, což byl přítok Indu. Nyní je tato řeka známa jako Jelam, Vojska indického kále Pora s makedonsko-perskou armádou Alexandra Velikého. Byla to v podstatě poslední velká bitva Alexandra. Sice v ní dosáhl vítězství, ale jeho vyčerpaná armáda se nedlouho po této bitvě vzbouřila a odmítla následovat Alexandra při jeho zamýšleném tažení dále do Indie. příště si řekneme, proč. Král Porros a jeho muži prokázali v bitvě proti makedonskému vojsku tolik udatností, odvahy a válečného umění, čím si získali Alexandrův obdiv, ale i respekt. Někteří historikové odhadovali, že velikost Alexandrovy armády čítala až 135 tisíc mužů, ale toto číslo se zdá být značně přehnané, Většina historiků uvádí, že Alexandr měl asi 60 tisíc mužů, ovšem i se sásobovacími a podpůrnými oddíly. Podle posledních odhadů měli sebou 40 tisíc mužů pěchoty, 7 tisíc jezdců a dalších asi 5 tisíc příslušníků afrických kontingentů vojáků. Proti němu král Poros postavil až 50 tisíc pěšáků, 4 tisíce jezdců, buď 85, jak říkají jedni historikové, nebo dokonce 200, jak tvrdí jiní historikové, válečných slonů a tisíc válečných vozů. Měl tedy poměrně velkou převahu. Ale proti němu stál snad největší, ne snad, ale určitě, největší a nejlepší strateg všech dob, Alexandr, a dokázal to i v této bitvě. Aleksandr byl se svým vojskem na severním břehu poměrně hluboké, prudké a široké řeky. Král Poros na něho čekal na břehu druhém. Věděl, že samotný přechod před sprudkou řeku bude velmi náročný a doufal, že Aleksandrovo vojsko při přechodu řeky zničí. Jenomže to věděli Alexandr a tak každou noc vysílal klamné jednotky, které předstíraly zahájení přechodu přes řeku, ale pokaždé, jakmile se Indové připravili k protiútoku, tyto jednotky se opět stály do opevněného tábora. Mezitím Alexandr vysílal na obě strany zvědy, aby zjistili, zdali je poblíž nějaký další brod. Každou noc opakované klamné nájezdy ukolébaly ostražitost indických vojsk, a proto Alexandr zanechal v táboře přibližně polovinu svých vojáků, kteří pokračovali v klamných přechodech řeky, a s druhou polovinou vojska v noci nepozorovaně odešel na další objevený brod přes řeku, který byl ale vzdálený asi 25 kilometrů. Měl sebou 10 000 pěšáků a 5 000 jezdců. Velitelem oddílů ponechaných na místě v táboře byl Alexandru přítel a skvělý velitel Krátéros. Ten měl za úkol, pokud by Póros napadl Alexandru v odřad s celou svou silou, tento odřad by nemohl odolat. V tomto případě měl Krateros okamžitě a bez ohledu na ztráty překročit řeku a zaútočit na Póru v Týl. Alexandr ale myslel na všechno. V případě, že by Póros vyslal proti Alexandru odřadu jenom část svého vojska, měl Krateros stále předstírat překročení řeky a tím část nepřátelských vojsk naprosto vyloučit z bitvy, kterou hodlal vybojovat pouze se svým odřadem. A protože by byla i porzová armáda rozdělena, Alexandr věřil, že by bitvu se svým osvědčenými bojovníky a perfektně se cvičenou taktikou falangy vyhrál. Na přesun odřenu si nemohl vybrat lepší noc. Byla tmavá, měsíc byl skryt za těžkými mraky, ze kterých hustě pršelo a zvuk deště přehlušil hluk potají odcházejícího odřadu i s jízdou. 25-kilometrový pochod museli zvládnout jeho vojáci poklusem, tedy velice rychle. Jakmile dorazil, dorazili na zvědě vytypovaný brod, nedbaje na prozby velitelů, nařídil Aleksandr okamžitý přechod řeky. Nečekaným, za to o to větším příjemným překvapením pro Alexandra byly hned dva ostrovy právě v místě brodu. Takže vojáci nejdříve přebrodili rameno řeky na jeden ostrov, tam si odpočinuli, když čekali na příchod zadních vojů, znovu brodili na druhý břeh a větší ostrov, kde si zase odpočinuli a na druhý den ráno již byl celý tento odřad na stejném břehu jako Póros a jeho vojsko. Ale o tom, jak tato bitva dopadla a jaký byl další osud Indie, si opět řekneme až za týden v neděli ve stejnou dobu.